Takovou chybu. 4. Tak tady na, tak je dobrý. To nebyl zeměk se ten zeměk spadný. Čísílko. Teplý, všechno. Se nesmí tak prožívat tohle. Warburgy budou teďka po celých Železných horách tady jako rozsetýš. Hele, servisní knížka, tak to je dobrý. Servisní knížka. Start první etapy, hele, tady my budeme začínat. První etapy, tak počkej, a takhle pojedeme. Takhle pojedeme. Díl? Asi jo. Neřeš to, on to tam pak pošle a musíme ho. Ne, ta by nešla. Ta už ne. Ta už je na 3 místech upadla. To už takový sebevrah nejsem do zadní. Koukni na to. A tady je ten papír, co budeme potom odevzdávat. Sarkofácích židovského hřbitova v Golčově Jeníkově. Z druhé strany, jo? Do druhé řady toho vidíte. Letos bude všechno trošku jinak, takže poslouchejte pozorně rozpravu, abyste se nepostráceli cestou, protože loni nás navštívil poslední předseda Warburg klubu ČSSR, pan doktor Jirásek, a věnoval nám itinerář, jaký připravovali pro Modrou stuhu, pro tradiční soutěže. Byla to taková rolička namotaná na cívce od filmu. Takže my jsme se letos inspirovali a udělali jsme v podstatě tentýž itinerář, říká se tomu narovnaný itinerář. Takže bude to trošku jinak, než jak jste zvyklí. Je to smotaný v ruličkách a cesta, kterou jedete, je jako přímka, která se tahne celou tou roličkou. Nákeřnost narovnaného itineráře spočívá v tom, že pokud sjíždíte z té hlavní silnice, která vede jakoby rovně, když řídíte, když jedete z pohledu řidiče, sjíždíte doprava, tak v klasickém itineráři, tak jak jste zvyklí, je to odbočka doprava. V narovnaném itineráři to máte rovně a odbočka je vyznačená vlevo, místo vpravo. Toho přehlídnout, jo. Takže každý dostanete takovouhle zapečetěnou obálku. Ta pečeť na obálce je cech tkalců z obce Habry a je to z roku 1680, takže je to historická sběratelská pečeť. Kdo ji rozpečetí a vyndá si radu, kudy má jet, je tam mapka a je tam pohádka, kde je napsané něco o historii haberské cesty a o místech, která navštívíte, tak dostane 100 trestných bodů, aby jsme to nějak trošku ještě... Jo. Ta vlajka NDR je taková jako pomínka, ale kdo nemá dobré prsty, tak to nerozjede.
A něco na něčem bude divného, tak toč. To je ta východoněmecká SPZ-ka na tom Warburgu. Cože? To musíš odvíjet, jak jedeš rychle, víš? No tak jak se chceš dostat do Kolčováníkova? Jo, to je při cestě, jo? No musím, se z ní pojedem. Ne, v Kolčováníkově tam je potřeba, tam je ten sraz, jo? Oni už tam nejsou, na tom stanovišti. Pražte se nějak hezky. Ty vynuluj ten takáč. 39 km. Zrocovat se, jdeme zrocovat. To jsou Vracet do těch propozičů. Tam se přejíždí ta hlavní, jo? Tak je tam bacha na té opatrně. hlavní, je tam stopka, dobře se rozhlídnout. Jo, jo. Ta divoká křižovatka s vykřičníkem. Dobře. A už zatím se žádný auto nevrátilo, takže uvidíme. Buď se tam štusujou, anebo to projíždějí. Jo, tak to zkuste projet. Dobro. No? Když tak se vrátíte sem, jo. Jasný. Já mám si otazník k vykřičníku. Co je to za člověka? Nebylo to tam dolů? Ne, já myslím, že furt rovně asi. Jo. No, myslím si. Já to dokonce téměř vím. Bacha, podjíždí nás auto. Já vím, nepodjíždí, on taky neví, co se děje. A ano, jak jedou oni. Počkej, to je přece před kostelem a tady to je přece doprava, ne? Ale mají to No, ale my být musíme jít tudy. Jo. My pokračujeme tudy, takže jedeme doleva. Takže Ne za ním, nebo jestli jde nahoru, tak za ním. hele, úkol asi. Zdravíme, jedete dobře, teď už to už. Takže, šikovnější ruku. Tak asi tu. Strčte a hledejte, je tam 10 věcí na Warburga. Jo. Interiér, motor. Mám hlásit? Říkejte mi, no. A vytahovat?
Ne, vytahovat, jenom říkejte. Kryt. Tady soustředit na to, co tam je. A ne, jo? Od čerpada. Taky No, tak asi teda pojď, tak, no, tak to necháme, nebudem to. Takže tam napíše 12. 12? Čeče, si oni budou vybírat tu Papíry? Jo, pečeť. Netuším. Nazdar. Kdo poctivě filmuje, Pořád. jestli to máte. Jo, já myslím, že asi všechno. My jsme tady to jsme tam prostě, jsme tam bloudili. Jiný úkol. No a ještě doplním. Dostanete za chvilku, Aha. obálka v pořádku, když se nechte na památku. A kde? Nahoře. Nebo dole. Ticho! Ticho! Jo, Krásná cena. Ta první průjezdní kontrola se týkala exportu Warburgu do Skandinávie, kterou jsem vám dával hádat. Zapojilo se auto normálně do sítě na 220 V, běželo tam malinkatý čerpadílko a topná spirála, takže ráno jste sedli do vytopeného auta, ťukli jste do startéru, motor běžel a vyrazili jste do práce. Rok výroby 1955. První místo v eleganci 311 získává Člotek Martin, Warburg 900. Petr Klec. Rok 71. Získávání Kubíček, 353. Pan Zdeněk Kupčička, Framo 1956. Takže třetí místo, Hovorka Oldřich, Warburg 353, rok výroby 79. První místo vsadil, řekl bych, už trošku tradiční vítěz na těch soutěží. Milan Dvořák, Warburg 353, 75. Jsem na soutěž 222 km. Je to pan Olda Krejčík.
dodává paní Aneta Kraftová. Si to odpracovali. Tak.